největším problémem naší původní budovy bylo určitě stísnění prostor, kde jsme jednak měli pokojů méně, než máme v současné době, a pokoje byly opravdu velice malé. Byly malé i vlastně prostory ošetřoven, což se projevovalo hlavně jako zásadní problém v okamžikách, kdy jsme potřebovali poskytovat intenzivní péči pacientům. Projekt výstavby nového dětského pavilonu v nemocnici, v naší nemocnici v Malém Městě na Moravě, byl spolufinancován Evropskou unií v rámci operačního programu Životní prostředí. Celková cena stavby byla 75 milionů 266 tisíc korun a dotace činila 20 milionů 566 tisíc korun. Na novém pracovišti jsme něco přes rok a určitě z našich zkušeností musíme říct, že ta nová budova se pozitivně projevuje při léčbě těchto malých pacientů, kdy opravdu mají větší prostor na pokojích, na hraní máme i velkou hernu, na které se děti můžou hrát, a to všechno se vlastně i pozitivně odráží na jejich psychice a nám to pomáhá při jejich léčbě.